Bezpečnost řízení motorových vozidel. Skupina Heidelberg Cement Česká republika vytvořila jasná pravidla pro chování řidičů jak v areálech provozu, tak i mimo ně. V areálech provozu musí řidiči dodržovat pravidla silničního provozu v souladu s platnou legislativou. Zejména je důležité dodržovat předepsanou rychlost na základě dopravního řádu provozovny. Pro pohyb vozidel a techniky v prostorách lomu je potřebné dodržovat speciální stanovené podmínky. U těžební techniky se jedná o kontrolu vozidla před jízdou, takzvaný checklist. Máte funkční maják. Je zapojena a spuštěna reverzní kamera. Má vozidlo na okrajích zadní části šrafování. Funguje varovné zvukové zařízení při couvání. Je na všech stranách těžební techniky umístěno retroreflexní označení. Před vjezdem osobního automobilu do prostoru lomu je důležité zkontrolovat. Reflexní pruhy umístěné alespoň na zadní části vozidla. Stroboskop nebo blikající světla a funkční komunikátor ve vozidle. A v neposlední řadě mít připevněnou výstražnou anténu dosahující 2,5 metru od země s reflexními prvky. Při řízení jakéhokoliv motorového vozidla, ať už v areálech, provozovnách či na stavbách, stejně jako na veřejných komunikacích, je pak nutné dodržovat tato pravidla. Před jízdou zkontrolujte vozidlo a posuďte rizika dané cesty. Zákaz řízení pod vlivem alkoholu nebo jiných omamných látek. Usedejte za volant pouze tehdy, jste-li způsobilý a fit. Vyvarujte se ztráty pozornosti způsobené mobilním telefonem. Řidič nesmí při jízdě držet telefonní přístroj ani v ruce, ani jiným způsobem. Dodržujte pravidla silničního provozu a používejte bezpečnostní pásy. Používejte reflexní vestu, reflexní prvky na oblečení a osobní ochranné pracovní prostředky. V rámci statistik Evropské unie je řízení motorových vozidel jednou z nejčastějších příčin vzniku úrazu. Myslete na to pokaždé, než usednete za volant.